Ano, ano, je překrásná, to je jasný, brácho. Je moc krásná, nepochybně. Tak to spolu oslavíme. Proboha, oslavíme to. Já bych navrhoval oslavit to v nějaké kavárně nebo tak něco, ale nemám čas, musím teď do školy, takže doběhni tamhle do stánku a přines nějakou limonádu. Skvělý nápad, Serchio, hned jsem tady. No jo, ale to mě tady necháš. Klid, lásko, si s mým bratrem, nezdržím se, jo? Klídek, ahoj. Ahoj, ahoj, brácho. Ale... Cítíš se lépe? Jak bych se mohl cítit lépe? Celou noc jsem ani nezahmouřil oko kvůli té hloupé háce s Alejandrem. Už jsem ti řekla, abys to nechal na Aně Karině a na mě. Ty se postarej o Eugenie Arteágu. Ano, to dělám. Naštěstí to s tou minulostí se paralyzovalo. Ach, díky bohu. To se mi ulevilo. Byla by to vážně obrovská chyba pustit takového vraha z vězení. A o té dceři jsi něco zjistil? Ne, bohužel ještě nic. Ale jestli se mi podaří najít chůvu, co se o ní starala, tak najdu určitě také ji. Naschledanou. Tak ahoj. Laurita, co? Laurito. Hele, takže ty jsi šíleně zamilovaná do mého bratra. Ano. A miluji ho z celého srdce. A nikdo nás nerozdělí, jestli jsi přišel. Ale no tak, co je? Proč se vztekáš? Nevztekej se. Kvůli tomu jsem nepřišel. Hele, já jsem Alejandrův mladší bratr a jako správný brácha chci jeho štěstí. A jestli je jeho štěstí vedle tebe, tak vás podpořím. Doopravdy, ano. Dobře. No, jestli je to tak, pak můžeme být přátelé. Přátelé? Jistě, že můžeme být přátelé a moc dobří. Teď, když jsem tě poznal a vidím, jaká jsi, vidím tě na očích, že jsi dobrý člověk a že jsi taky moc hezká a sladká. No, tohle všechno, je to škoda. Ano, škoda. Velká škoda. Chci říct, že je škoda, že dříve nebo později ti můj bratr bude muset ublížit, ano. Jak to ublížit? Proč pak by mi měl Alejandro ubližovat, ha? Řekl mi, že mě miluje, přísahal to na život své matky. Ne, ne, to ne. Ono je to tak, že ty mě balíš. Chceš mě poplést, stížit mi život, zamotat mi hlavu a to já teda neberu, jasné? A víš, co si myslím? Co? Že ty s nás sem přišel rozdělit. Ne, momentíček, uklidni se. Může nás slyšet Alejandro, je hodně blízko, já vás nechci rozdělit. Naopak, já jsem hodný člověk. No, ano? Vážně, ano. Hele, já vám chci pomoct. Ale je to tak, že jako dobráka mě hrozně zlobí nespravedlnost. A to, co s tebou dělá, se mi nezdá. Vůbec co? Ne. Co se mnou dělá? Co mi tím chceš říct? Přijde mi nespravedlivé, Laurito, že ti bratříček neřekl nic o své snoubence. Snoubenka? Co mi to chceš říct, bože, jaká snoubenka? O čem to pro boha mluvíš? No tak momentiček, o jeho snoubence, o snoubence, o Ani Karině. Nevyprávil ti o ní? Ana Karina? Ano, Ana Karina. On ji před tebou nejmenoval, že ne? Jeho snoubenka. Neřekl ti, že se mají rádi a tohle všechno. A proč? Proč mi říkáš tyhle věci, bože? Abych trpěla, že jo? Ale víš co? Alejandro by nebyl schopný mi takhle strašně lhát. Protože řekl, že mě miluje. Že mě má moc rád stejně jako já jeho, takže on mě nemůže podvádět. Uklidni se. A o tobě si myslím, že jsi velký lás a že si všechny tyhle věci prostě vymýšlí. Uklidni se. Dělám si z tebe legraci, zkouším tvůj smysl pro humor a zkouším, jestli máš Alejandra ráda. Tak se prosím tě už nestekej, uklidni se a buď tak hodná, neříkej Alejandrovi nic o tom, o čem jsme mluvili, protože nechci, aby mi vynadal. Víš, on je starší bratr a tak mě občas mlátí. Ještě ti to už neodpustím, slyšíš? Dobře, no jo, byl to jenom vtípek. Co pak je? Už jsou z vás kamarádi, co? No, jasně, samozřejmě, jasně, že jsou z nás docela dobří kamarádi. Ona je moc zábavná, Alejandro, je úžasná, opravdu ti blahopřeju. Připijeme si na to, tak na zdraví. Dovnitř, rychle.
Jak se ti vedlo? Fajn. Babička přinesla peníze. Až přinese zbytek, advokát mě odsud konečně dostane. A jak dobře toho advokáta znáš? Věříš mu? No, sehnala ho babička a ta není hloupá. Ne, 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 netvrdím, že je hloupá. Říkám to proto, že nikomu se nedá důvěřovat. Ano, ale když mu věří babička, tak i já. To je správné. Víš, rád bych poznal tu tvou babičku, o které tolik mluvíš. Opravdu? Tak to je jasná zpráva. Jasně, že ji poznáš. S dovolením. Ano, dále. Jose Ignacio, jak se vede? Říkal jsi, že jde o něco moc důležitého. Ano, prosím, posaď se. Děkuji. Tedy ze všeho nejdřív jsem se tě chtěl omluvit za tu hádku, kterou jsme spolu bohužel měli minule. Byl jsem trošku rozrušený. Představ si sebe na mém místě vědět, že mohou pustit Eugenie Arteagu, mě trápí. Já tě chápu, Luisi Felipe, ale myslím, že děláš z komára velblouda. I když ho omilostní, Eugenio je ztracený člověk, ten nic neudělá a už vůbec nikoho nezabije. Hele, já ho znám líp než ty. Jsme přátelé z univerzity, spoustu let jsem pro něj pracoval, on je neústupný člověk a říkám ti, že je mnohem nebezpečnější, než vypadá. Ano, to ti nikdo nebere, ale 18 let vězení, to zlomí kohokoliv. Ne, Eugenio není kdokoliv. Já ho viděl. Ještě si na ten den pamatuji a mrzí mě. Mrzí mě, když vzpomenu na zakrvácenou Lauru. A na něho se zbraní v ruce, jak se na mě chladně dívá. Ano. Ne, ne, jestli se dostane na svobodu, tak mě přijde zabít. Tím jsem si jistý, musíš mi pomoct. Zlikvidovat vězně není tak snadné, jak si myslíš. Ano, jistě. Myslím, že máš pravdu. Ale ani já, ani má rodina se necítíme jistí. Eugenio mi neodpustí, že já byl tím svědkem, který ho dostal do vězení. Jistě. Nikdy nepochopí, že jsem nemohl dělat nic jiného, než jim říct pravdu. Já ho navíc viděl, jak zabil Lauru. Jak bych mu mohl pomoci? Jak? No jistě, to si nemohl. Ano. Jistě. Eugenio byl můj přítel, já vím. Ale také jsem si moc vážil jeho ženy. A ona neměla proč takhle zemřít. A jestli ji tedy zabil, tak ať zaplatí, ať si odsedí svůj trest. No to se nikdo nepře. Jistě, vždyť já vím. Ale Eugenio však, víš, vyjde odtamtud a přijde mě zabít. Nikdy. Nikdy mě to neodpustí. Ale víš, o co mám větší strach? O svou rodinu, ne o sebe. To kvůli něm tě prosím, moc tě prosím, abys mi pomohl najít člověka, který by už navždycky umlčel Eugenie Arteagu. Musíš to udělat. Na co teď myslíš? Na nic. Jenom na hlouposti. No, co je s tvým právníkem? Dobu jsem ho neviděl. Je v cizině. Vyřizuje nějakou záležitost. Jo, ale tebe nikdo nenavštěvuje. Nevím, ty nemáš rodinu? Měl jsem hochu. Moc krásnou. A jeden mizera se postaral a sebral mi všechno. Včetně svobody. Sakra. To musí být tvrdý, když nemáš návštěvy. Já bych to tak těch 18 let nevydržel. Držela mě naděje, že odtud jednou vyjdu a uvidím svou dceru. A pak prosadím spravedlnost. Tvoje dcera už musí být ženská. Ano. Ano, už je asi tak 18letá slečna. Netušíš, jak moc mi chybí. Jak mě mrzí, že jsem ji neviděl vyrůstat. Neumím si představit, jak teď vypadá její tvář. Ale moc se podobala své mamince. Jo. Tady se povídá, že to ty jsi zabil svoji ženu. To je zvláštní.
Zase ten prošedivělý muž. Okolo něj plno zlata a vedle něj pořád ta nevděčnice. Bude to Turek, anebo kdo? Co ty tady děláš tuhle dobu? Jak to, že nejsi někde venku? Třeba neprodáváš noviny a nezbíráš lahve a konzervy nebo něco? No jo, přiběhla jsem pěkně rychle, protože jsem ustaraná a chci vědět, jak jsem se dostala do tohohle domu, he? A jak to, že vy mě vychováváte? Co je, holka, zbláznila ses na jednou? Ne, nezbláznila jsem se, ale vyrostla jsem a chci vědět všechno. Už jsem žena a mám právo vědět celou pravdu bez všech těch vývislů. Jo, tak to určitě, velká ženská. Chci tě vidět, holčičko, až tě ten protivnej mizera nechá s břichem a potichu zmizí. Hele, neměňte mi tu téma. Doňo Koromo, to nejsem hloupá. Oh, určitě. Jistě, že jsi hloupá, protože kdybys nebyla už dávno, bys si vzala Turka Davida a měla bys život zařízený a úplně bezstarostný. Ale ne, ty si jenom sníš. V tom se úplně podobáš svojí matce. Taky se zamilovala, do koho neměla. Zamilovala se do darebáka. Takhle o mém otci nemluvte. Zmrkni už. Vždyť ani nevíš, kdo byl tvůj otec. Můj otec byl dobrý člověk. Houby dobrý, byl to vrah, kriminálník. Blázen byl ten tvůj otec, protože jenom blázen mohl zabít tvou matku takovým způsobem, jakým to udělal tvůj otec. Ty jsi chtěla znát pravdu, tak tady ji máš. Tvůj otec byl sprostej vrah. To je lež. To je všechno lež. Říkáte to jen proto, abych se trápila, že? Tvůj táta přece nemůže být vrah. Ale ne, jak si myslíš, že umřela tvoje máma? Tvůj táta ji zabil, tvoje máma umřela zavražděná, tvůj táta ji zabil! Lež, to je jenom zprostá lež. Ne, škoda, že Jolanda nemůže mluvit, protože ona by ti řekla,